Přijměte pozvání na výstavní stánek největšího prodejce užitkových vozů v České republice, společnosti AC Dodávky. Letos, na druhém ročníku veletrhu Transport Expo 2017, rozšířili stánek na úctyhodných 300 metrů čtverečních a měli jste tak možnost vidět zlomek nabídky vozů, kterou běžně společnost nabízí na její prodejní ploše. A nejen, že bylo co ukazovat, ale i bylo co slavit. Společnost AC Dodávky za 11 let na trhu prodala více jak 15 000 vozů a v současné době je jedničkou na českém trhu. Většina jejich vozů pochází od stálých dodavatelů. Od 1.1.2017 se společnost řídí novým etickým kodexem a začala spolupracovat s největšími autobazary v Evropě. Přijala za své západoevropské standardy, které do České republiky přijdou teprve za několik let. Samozřejmostí je pro ně nadstandardní kvalita služeb a nabízených vozů a výrazně se tak odlišuje od ostatních autobazarů v České republice. Díky spolupráci s předními partnery po celé Evropě neustále rozšiřuje nabídku vozů a služeb, a to nejen v Praze, ale i na Moravě. Na veletrhu se o radost těchto úspěchů podělila i s vámi a jeden z vás mohl na jejich stánku vyhrát parádní cenu. Každý rok společnost výrazně roste, a to díky vám, díky spokojeným zákazníkům. Společnost AC Dodávky se těší na shledanou s vámi na její prodejní ploše v Praze nebo v Brně. www.acdodavky.cz www.dodavkybrno.cz